lidi, já vás vítám u dalšího videa, mé jméno je Maty a dneska to půjde v lese část 26, dneska tu opět se mnou můj bracha není, ale lidi, ještě vám chci něco oznámit, co mám na sobě, vidíte, hned já vám to ukážu, vidíte moje kraťasy, to nejsou len taky lidé jaký kraťasy, to jsou takzvaný, pokud znáte youtubera Buckstrixe, což zná skoro každej, Tak víte, že reaguje na Reddit, no a tam jsou samý mými Baxovi kraťasy. A já dneska na sobě ty Baxovi kraťasy mám. Takže já vyrážím. No lidi, už tady jdu. Takže mimochodem dneska spíme na chatě s bráchou. Takže a akorát, že teď tady ten svůj vak na ten stativ mám, akorát, že jsem se ho nechal na chatě. Takže tady opět půjdu v minulém díle, tam ta pláštěnka zmizela, kdo jste viděl minulý díl, můžete napsat dolů do komentářů. No. Lidi, tak teď jsem se málem jinak rozsekal. Takže mě bolí strašně z toho ruka, jak nesu ten stativ. Takže mimochodem už jsem si vytvořil nový intro. Takže určitě už jste ho v začátku viděli. Takže už tady jdu. Tady nějaký to. Tady roste už tráva. Tady je opět ten lesík. Ono je teď strašný vedro. Lidi. Je strašný vedro fakt. Tak. Tak. Někde tamhle byla ta pláštěnka, předtím ležela. Jsou ty klady, jak můžete vidět, tady to. Ty. Uf. Dobrý, nevysekal jsem se. Tady přejdu tady to, já tady to po tomhle rád chodím, lidi. Jo. Ty. Dobrý. No nic, tady je ten malý lesík, jo, už jsme zase rychle tady na konci. Jo. Mimochodem, jak jsem včera natočil ten Ask, tak já si vždycky, když točím třeba Ask, nebo jak jsem točil ty fakty, tak jsem si vždycky připravil pozadí, aby tam prostě byl vidět ta figurka médika, to Lego auto a ještě hlavně ty pringlesky. Jak jsem měl, mimochodem, kdo jste viděl ty fakty o mně, 10 dalších faktů o mně, no tak určitě víte, že mám ještě těch Pringlesek takovou úplně mini. Ty se prodávají to někde na... Ty jsem koupil na benzínce, místo zmiňovat nepůjdu, nebo jako dal mi je ve škole kamarád. Takže... To jsou opět ty klády zase na ten plot tady. Sakra, mě tady něco furt svědí. Dobrý, že už jsme tady. Tady je zase ten pařez takovej díl. Tak a, kámo, mě to tady všechno svědí. No nic, už jdu zpátky na chatu. Dobrý. Tak. Já se to tady přejdu.
Ano, vždycky ty moje... Teď jsou ty moje videa v lese, už to trošku to kratší. Nebo jako trvají všechny 5 minut. Kámo, bumerang. Hej, tady je velký bumerang, lidi. Máš tak jako bumerang. Jo. Dobrý. Už tady jdu ve svých backsových kraťáskách. Tak. Já potom zase půjdu. Do rozdupu. K největší bosík. Nebo jako... Hej, lidi, já jako ve skoro každý v lese říkám, nebo jako... What? No, aby to nebylo krátký, nechci to natahovat, jenže to krátký, tak ještě tady chvilku půjdu pomalejc, tady už to ale fakt lidi roste. Tady to vidíte, to si pamatuju ještě ve staré sérii, kdo mě sledujete už dlouho, no tak víte, že ve staré sérii v lese, tak ještě, tak první 3 díly byly to. V tom lese, než ještě nebo 2, že tam ten byl někde úplně jinde v Laholi, kde jsem točil i vlog. Takže, tady to je od toho traktoru ještě, tady je ještě ta hlína od toho. A mě strašně bolí ta ruka, já jsem si takhle ta ruka mačkala u toho stativu. Takže už tady jdu, tady jsou, tyjo, ten lesík, on je větší. On už ten lesík dorůstá, pak to toho lesíka takhle všechno doroste dál. Když to jako bude trošku trvat, takže... Tak, lidi, mimochodem doufám, že se vám líbí můj klobouk. Je fakt dobrý, koupil jsem si ho to na Vranově od nějakého Číňana. Takže, kámo, mě furt něco tady svědí, já tu jsem nastříkaný proti komárům. Vlastně to je neuvěřitelný. Jo. To je lidi to. Tady je ta díra, jak už jste viděli. Vždycky, jak tady můj brácha probíhal. Když doufá, i když ta minulá sketch, ta byla pěkně funny, nebo ne, minulá to nebyla, to byly typy parkouristy. Tou minulou myslím to, nebo jako útěk z Hona uprchlého vězni část 2. To bylo velice funny. S tím autem. Takže. A tam už nám kouká babička. Tak. Mě koukala lidi babička. Tak. Bum. Tady jdu. Jdeme se podívat ještě tamhle, jestli tam třeba... Ano, tam dřív byla to kadí bouda. Lidi, takže... se blbě prochází jako ty kokos lidi. Neuvěříte, co tady vidím. Kámo, tady to vykáceli. Tady to úplně vykáceli. Lidi. To je úplně to. Ty jo, tak to jsem nevěděl. Oni to tady asi minule to. To ne, to, ten bagr byl tam vzadu minule, nebo traktor. To tam vzadu tahal lidi. A ne tady dole, takhle. Jo, tam vzadu. Dobrý. Mimochodem včera jsem šel to na hřiště. Taky nebudu zmiňovat kde. No a tam byl nějaký týpek a on měl taky baxový kraťásky. Nějaký týpeček a on měl normálně na sobě baxový kraťásky. No, vypadali trošku jinak. To nebyly úplně baxový kraťásky.
Dobrý, hele, tady jsou ty kytky nějaký. Já. Teď jsem se málem mrtě smeknul. Lidi. Dobrý. Tady to vždycky, já vždycky v lese to tady přebalancuju prostě. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum. To bylo tam asi... Tam někde asi jela to, motorka. Ten zvuk. Nevím, jestli to bylo na té kameře slyšet. No, jdeme už s ním tady. No lidi, toto by bylo pro toto video všechno. Mimochodem, tady sedím už takovou střížkou. To je vidět, a vypadá to tady jako dobře. Tady bych mohl mít normálně své studio. Takhle, když pojedu na chatu a půjdu třeba, tak tady by mohlo být moje studio. Já vám to tady takhle ukážu. Vám to vypadá, jak to vypadá tady. Vidíte, že to nevypadá špatně. No. Mám to nakřivo. No, toto by bylo pro toto video všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, napište nějaký koment, video sdělejte všem svým kamarádům. No a zatím jako vždy hezky český youtuberský. Čau.